Nedávno dokončené zasíťované stavební parcely na Vítězné v Sokolově chce město nabídnout zájemcům. Dva z jedenácti pozemků si zároveň ponechá pro případné nově příchozí lékaře, aby měli motivaci se ve městě usadit. Zájem bude velký určitě, protože to místo je velmi pěkné. Cena tam je průměrná, teď nejnižší 1650 korun za metr čtvereční a uvidíme, co to přinese. No, protože předjímat teď v této době, kdy všechno je trošku na vodě, stavební materiály, elektrika, tak je zbyt, teď asi by bylo možná spek, spíš taková spekulace. Výběr bude probíhat tradiční obálkovou metodou protože chceme, aby případnou třeba dražbou, kdyby tam byla, aby to neskoupil třeba jeden člověk nebo nějaký firmy, nevyhnali tam zbytečně cenu a pak tam ten sokolovák se nedostal, takže chceme vlastně i to obálkou metrou spíš umožnit tu účast toho sokolováka, aby tady zůstal. Město se bude ve smlouvě jistit, aby noví majitelé v relativně krátké době začali stavět. Do 24 měsíců by měl zahájit stavbu a potom by měl do 48 měsíců nebo do 36 měsíců podle toho, jestli ten pozemek je pod dotací nebo ne, dokončit stavbu a mít skoloudováno. Město zároveň připravuje dalších pět parcel nedaleko odsud, za bývalým Svazarmem. V současné době je hotová projektová část, město s investicí do sítí počítá v rozpočtu na příští rok. Nabízet zájemcům by se stavební parcely mohly již na podzim roku 2022.